lidi! Máme tady druhý part a jdeme na to. Tady vidíte mýho Jontr 9, to je můj kámoš a kdybyste ho chtěli, no tak běžíme někam a nevíme, co tady bude. Běžíme někam a já nevím proč, ale kam běžel můj kámoš, tak to nevím. Vole, kde to bylo? Promiň, omlouvám se, to jsem nechtěl. Já se omlouvám za to, nebo co, omlouvám se, jo? To jste neslyšeli. Jdeme na to teda. Pojďte, běžíme. Já jdu někam sem, protože já se tady... Jo, ty vole. Tady byl nějaký prostě týp. Ne? Ta svině je tady. Co tady je? Já jsem umřel. Nevím proč, ale... Já jsem koukal do batůžku, nevím. Já vám ještě nebudu zamávat. Co to je? Co to je? Ty vole! Proč jsi to neřekl? Jako vidíte to, prostě tady nás nahánějou nějaký svině. Kámo, oni jsou tady. Ty vole, oni jsou tady. Co ty děláš? Hej! Jak to, že tady je? Super! Já je zdroj. On vyšel. No tady prostě je nějaký týpek a já jsem pokakanej. Už neběží. Já jsem mu asi možná viděl. Jo, viděl! Tam běží po týpkovi modrej! Oh shit. Běžijou. Oh. Jo, to bylo. Ty kokos, já jsem se oživil, co to? Ne! Rej! On je tady. Au! Jak ty vole. Omlouvám se za to. Oh shit! Kde jsou? Kam tam běžíš? Co tam? Hej, vole! Ty, co? To sakra. Co to je? Co to bylo za černou? Co to bylo za nějakou divnou? To bylo zajímavé.
Nějak třepe hlava. Bum, bum. Protože já slyším. Bum, bum. Proč to nejde? Ty uchyle! To palilo! Au! Jau, co to bylo? Stala se mi šlupka, ale už jsem se objevil zpátky. Co to dobr? Svinka, kde je ta svinka? Kámo, já ho viděl! A nejde! Vrej! Čelej jsem. Počkej, já se můžu oblícat. Já ty fogo, asi potkám zase tu příšeru, tak už nevím, co budu dělat. Asi a u dnešního videa